Prakticky celá třetina zpráv, které jsem obdržel v posledních 4 měsících, se týkala jenom jedné jediné věci. Jestli budu natáčet ono super nahypované pokračování slavné asasinské série. A já celou dobu odpovídal a odpovídal, teďko ale už můžu dát jednu finální a ultimátní odpověď, protože vás zdravím u první části naší nový Let's Play série na hru Assassin's Creed Unity. Pro začátek by asi bylo dobrý říct, že Ubisoft momentálně dostává gigantickou porci kritiky za technickou stránku hry, přehnané požadavky na PC, sekání, bugy, glitche, kiksy umělé inteligence. Máme to tady všechno, stačí si jenom vybrat. Takže mě samotného zajímá, jak mi to vlastně poběží, ale snad to nebude nějak tragický a Ubisoft doufám přijde s brzkým patchem. Jinak jako vždycky, moje jméno je Agraelus, pokud mě ještě neznáte, už přes 2 roky se zabývám točením Let's Play videí tady na můj YouTubeový kanál, budu moc rád, pokud dáte odběr, jestli chcete vidět celou tuhle sérii, bude to samozřejmě ve Full HD, kompletně dohraná příběhová kampaň s vulgarismama a s nějakou tou brutalitkou, přece jenom je to 18+, takže jenom abyste to respektovali. Takže díky za pochopení, zvažte ten odběr, pokusím se uploadovat nové části, jak rychle to jenom půjde a doufám, že si to se mnou užijete. Takže už přestaneme kecat a půjdeme do hajzlu na to. Arno. I go with you, Father. Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top. That's forever. Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks. And Arno, no exploring, Yes, Father. Píp, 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 můj detektor redheadek právě zaznamenává opravdu hodně silný signál. No dobře, začínáme teda tedy jako plán pan mladý Arno a hnedka už tedy v útlém věku budeme nahánět svoji milovanou Elise. No jo, jinak teda musím říct, že grafika vypadá hnedka ze začátku opravdu luxusně, takže jenom kdyby se ty snímky udržely i s tou optimalizací, tak by to bylo úplně... úžasný, tak by to byla nejlepší kombinace, jako ten hnedka pro začátek můžeme mít. Jinak, asi pravděpodobně věc, která mě zajímá ohledně nového Assassin's Creed nejvíc, bude ten samotný příběh, takže já nebudu kecat do cutscén a pokusím se nedělat žádný nemístný poznámky na ten příběh a podobně, ačkoliv občas to asi pravděpodobně nepůjde. Takže předpokládám, že mi to vydrží asi tak 3 minuty a pak začnu. Pardon, pardon! Šmarja! Je! Yeah. Já jsem tady sluhovi, jsem mu vysypal plněné šelátko. Tak to je špatný, za to dostane teď určitě rekt od svého pána. Ten mu dá, ten mu vyklepe z jeho francouzské střevíce i s punčochama. Ale tak sorry no, já jsem to šelátko neviděl. Normálně bych si ho dal, ale takhle. Vypadá to, že se držíme se snímkama, ale tak zatím jsme tady víceméně v celkem uzavřený oblasti i uvidíme. Cože já nečmajznu, slečno? Jo, jasně, ona mě pošle něco ukrást a sama se jde schovat. Heh, typický ženský. God fucking damn, už je to tady. Já a zloděj, ztraťte se pro následovatům z dohledu, abyste vytvořili poslední známou pozici, což bude... tadyhle ten...
Tahle ta věcička, jasný. Je to podle mě úplně stejný jako v předchozích dílech, možná tady bude pár takových menších. Četl jsem, že určitě vylepšili bojový systém, že ten by měl být o trošku jinačí, takže to by mě zajímalo. A vůbec celkově nový vychytávky, zbraně, přece jenom jsme zase v trošku jiný časový éře a podobně. Takže to určitě bude jinačí, ale myslím si, že ty základní principy budou zase úplně stejný. Což podle mě není špatná věc, protože v Assassin's Creed to funguje většinou hodně dobře. Tak si jdeme promluvit s Elise. Kde je ta moje redheadka? Musím říct, že teda jako ty její šaty a vůbec celkově, co má na sobě, to je. Did you see their faces when we stole those apples? I'm Arno, Elise. I'm here with my father. So am I. He has important business with the king. What should we do now? Shh. Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here. It was my fault. I'm the one who took the apple. Let's see where they're going. Huh, chudák Arno. Ani když ukradne jablko, tak nedostane dostatek pozornosti, jak od Elise, tak od strážných. Ale já jsem právě přemýšlel, jestli to její jméno se vyslovuje Elise, jakože americky, ale je to samozřejmě francouzsky, takže je to Elise. Ta francouzština v téhle hře, to mi dá pořádnej rekt. Francouzština mě tady dobře natrhne, to už jako očekávám předem. A tady to... A pravděpodobně se stalo to, co si myslím, že se stalo, aby jsme měli dostatečně dramatický začátek, že jo. Jo, už to tak vypadá. No nemáme zrovna moc veselý začátek, že ne? Jinak doufám, že tady nebudou moc dlouhý tady testy loadovací obrazovky, ale snad by to nemělo být zas tak hrozný, já aspoň vždycky mezi nima stihnu něco málo říct. O sakra, 13 let později! Tak to už bude Arnovi přes 20. Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard! Calm down, Victor. I've only come for my watch. It's my watch. I want it fairly. Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France. You're a dead man. Oh, step lightly there. You'll hurt yourself. I just had a nice chat with your brother. You go. Fetch the marshals. Hold on a minute. Ah, this is not just the world, this is France. A my teďko konečně uvidíme v plný kráse. Hru mám teda na vysoký detaily a doufám, že se to udrží, i když si nejsem úplně jistý upřímně. Jo, počkej, moment. Ono to je na Ečku, ono to není skrze mezerník. Já jsem věděl, že tady budou nějaký kiksy v ovládání z mý strany, protože to vypadá, že tady možná pár věcí změnili. Já jsem naposledy vážně hrál Black Flag a to je rok zpátky, takže... No, ne úplně rok, ale skoro jo, takže Shift a Ečko na projetí... A, už tam začínají trošku padat ty snímky, no... Ono totiž... Jinak, kdyby vás zajímala vážně ta technická stránka, tak Total Biscuit, slavný cynický Brit a pravděpodobně nejznámější herní kritik takhle na YouTube, tak ten na to vydal krásný 18-minutový video, jmenuje se Let's Not Play Assassin's Creed Unity a tam ukazuje vlastně, že na některých místech máte plných 60, na některých máte 15, že ta hra využívá absolutně
že má ty požadavky jsou za prvý přehnaný a za druhý se tam na některých místech vůbec jakoby to nastavení nevyužívá podobně. Ečkej, já ho mám dohnat a to asi není zrovna, když jsem před ním, tak to není zrovna dobrý místo. Jo. Headed blacksmith like you probably can't even read a watch. Come over here and say that. No. Co to dopr... On právě prošel skrze lidi? To je přesně jedna z věcí, o kterých právě taky Total Biscuit mluvil. Ale já tady nechci celou dobu, celou první část netka strávit tím, že tady budu kritizovat tu technickou stránku, ačkoliv mě to taky sere, že mám měsíc starou novou sestavu a stejně mi to na nejvyšší detaily nepoběží plynule. Teda aspoň teda doufám do nějakého peče, který by měl Ubisoft jakože vážně hodně rychle vydat. Ups, jsem sem nechtěl spadnout. Pardon, strážníci. Tak jo, nesmíme se nechat srazit, aby jsme měli splněnou misi na... I tyhle ty, jo, ty cíle, už jsme jim unikli. Laserova panství. No dobře, takže teda hnedka v dětství tady Arnovi umřel jeho otec. Což pravděpodobně nás dostalo z nějaký té vysoké společnosti tady, to vypadá, že jsem zloděj teďko momentálně, nebo no, šel jsem si jenom pro svoje hodinky, kvůli tomu, že je asi prohrál, co to říkal, v kartách, jo. Takže tady Arno buď má zálibu v tom, že hraje karty tady s místní lůzou, a nebo se řadí do místní lůzy a proto hraje karty, aby si přivěděl nějaký ten peníz. Já se teď budu muset zbavit z ptající společnosti, aby jsme... Vyzkoušíme trošku zrovna parkour, když jsme u toho, jak se tady leze takhle. Balkóny vypadají nádherně, Francie vypadá ještě nádhernějc, je to tu všechno barevné. Ta hra oproti předchozím dílům mi připadá... Ty vole, to je hodně pěkný. Já tam máme rozhlednu, jasně. My jsme tam mohli vylíst, ne? Když už... Proč by ne? Zrovna to vyzkoušíme. Huhu! Tak jo, ještě než skočíme teda hnedka na druhou část tady první vedlejší, teda první hlavní mise, tak aspoň si tady trošku polezeme, ať vidíme, jak to funguje, takže koukám, že tady jsou nový vůbec celkové lezecké animace, ty budovy jsou úplně jinak strukturované než v předchozích dílech, což je rozhodně super, ale samozřejmě ten základ je stejný, že držíte takhle shift a on v podstatě vyleze na cokoliv, tady můžeme dokonce i takhle na půdu, jo, tak to je hardcore. Ale já bych chtěl vylíst tamhle, jo? Zkusíme si dát svoji první vyhlídku, ať tady zrovna máme odkrytou tuhle tu část mapky. Já bych když tak potom udělal hnedka druhou nebo třetí část bych udělal... Já bych vždycky ten let's play rozdělil na ty části, kde bych se soustředil prostě a jednoduše na příběh. A pak bych vždycky udělal třeba jednu... Bych udělal dvě příběhový a pak jednu výplňovou, ve který bych sbíral truhly, běhal okolo, plnil vedlejší mise, kontrakty a takovýhle věci, které tady budou určitě. Tak jo, tady je dole truhla, já nevím, jestli už teďko je můžem vybírat, protože dokonce jsou tady některý omezený na multiplayerový režim, kooperační režim a podobně, což by pro mě neměl být problém, poněvadž jsem normálně teďko přihlášený v Ubisoftu, pokud vím. Jop, jsme tady. Takže to hraju v online režimu, doufám, že teda ten Uplay mě nebude trolit během natáčení, když tak bych si ho na nahrávání normálně singleplayeru dal do offlineového módu, takže se mi třeba nezobrazí achievementy. Takže kdybyste náhodou si mysleli, že tu hru mám nelegálně, tak se budete mýlit, protože právě jste viděli, že mám normálně puštěný Uplay online a všechno. Kupoval jsem si tu Bastille edici, takže mám to ve Steelbooku takovým hodně širokým, mám tam i artbook, který je mimochodem hodně pěkný a na sběratelku už jsem vážně, do tý už jsem nešel, to už je trošku... Finančně vysoko a hlavně... Oh yeah! Takhle to má teprve začínat, správná první část každýho Assassin's Creed. Do hajzlu vysoká rozhled... Ty ale tohle to je... tohle je fucking ridiculous, jak tam jenom vidíte to jedno... malýho Arna, takhle z dálky, ale... Wow. To teda má docela luxusní rozlohu. Ono to zase tolik nevypadá, že tu není tolik těch baráků, ale když... Jsem teďko koukal, jak dlouho jsem... Ježiš, já jsem ani neskontroloval, jestli padám dobře! Yeah! Náš první leap of faith v Unity a hnedka takovýhle epický plachtáček. Tak jo, já myslím, že... To fa... No, má cylinder, takže je to mák, tady ten pán, který si tu právě se svou slečnou zjevil. Tohle je přesně to, o čem Total Biscuit mluvil. Já nechci celou první část tady zasrat tím, že budu mluvit o tom, jaký je to technický nedodělek, že tady glitchujou postavy, procházejí skrze sebe, objevujou se přímo před váma, jako kdyby nic a všechno. Podívejte se na video od Total Biscuit a má to svoje problémy, ale my si pokusíme tuhle tu první část a vůbec celý let's play užít. A... Snad to nebude taková přítěž. Got you now, you little shit.
Just a little misunderstanding. Nothing to... Your master's harboring a common criminal. In broad daylight, he broke into my home and stole my watch. Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out. Sort what out, Olivier? A most serious accusation against your ward, sir. He robbed me. Of what, precisely? Wait for me in my library. Ooh la la, mamacita. Look. Victor cheats when he plays Pharaoh. Everyone knows it. Arno? Who are you talking to? No one, monsieur. You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea. Again. Je vous remercie, monsieur. What is this? The sixth time? The seventh? Perhaps a new hobby might be better for your health. Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise. We'll talk about this later. I have business in town and must collect Elise before I can attend to it. Elise is here? Only for the night. She returns to Paris first thing tomorrow. She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied? One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you. Sure he does. What was that? Give my regards to Elise. No, vypadá to, že Arno... Těžko říct, docela hodně důležitý aspekt samozřejmě je... Důležitý aspekt každého Assassin's Creed je hlavní protagonista. Měli jsme Connora, měli jsme Edwarda, měli jsme Altaira, měli jsme Ezia a teďko máme Arna. No a některé postavy hlavní byly přijmutý dobře, některý hůř, nejlíp na tom asi vždycky byl Altaira Ezio, potom ten Connor a Edward, ty už na tom byli docela hůř, co se týče komunity, že už někdo říkal, že to byli takový idioti a celkově prostě jednoduše se za ně nehrálo dobře, protože se s nima prostě nedalo tak dobře zžít kvůli tomu, že dělali nějaký vypatlaný rozhodnutí. To jsem, myslím, že tohle z toho takovýhle pocit jsem měl, když jsem hrál vlastně Assassin's Creed 3. Tam byl Connor, říkám to správně, ano, ten Indián, tak s tím jsem měl vážně problém, protože speciálně v druhé půlce hry, tak tam už se děly takové věci, kdy jsem si prostě mlátil hlavou do čela a říkal jsem si, co se do prdele děje tady špatně. No nic takového, máme furt 30 snímků, to je super, grafika vypadá fakt pěkně a je to takový všechno barevnější, se mi přijde od těch předchozích dílů. Je to možná kvůli tomu, že to schválně udělali, možná to je kvůli tomu, že jsme prostě jednoduše v té Francii a mají to tady takovýhle honosný a barevný. Ale trošku mi to připomíná v tom designu Bioshock Infinite, v té barevnosti, ale tam to bylo, tam vlastně jsme měli tu Kolumbii, tam to byla taková satira, ironie, parodie, dalo by se říct, ale vypadá to pěkně, je to barevnější, ale myslím, že se určitě dostaneme i do nějakých temnějších částí. A tady Arno bude takový uštěpačný parchant, ze začátku to vypadá, takový vtipálek a všechno. Myslím, že bychom si mohli rozumět, uvidíme, jak se to s ním vyvine. Thrown out onto the street yet? Oh, you would love that, wouldn't you? It'd break my heart. Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you? The horses need brushing, boy. Get to it. Certainement, monsieur. Sire de la Serre, wait! Nom de Dieu. Nom de Dieu, nom de Dieu. Some trouble, mon ami. A letter for Sire de la Serre. It's very important. Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here. I'll catch him. He must receive it today. It's very... Very important. Yes, I heard you the first time. I'll see that he gets it. Velmi důležitý dopis, svěřit ho do mých rukou. Nikdo tady neví, co přesně dělá. Tak pánové, já tady potřebuji jenom prolíst, nebude to vadit, že ne? Ano, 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 já to tady vezmu takhle. A do hajzla jsem mohl použít tady tohle závaží na to, abych se vystřelil nahoru, že jo? Kurňa, takhle mi ujede. Ačkej, teď to zvedme. Oh, taková nástavba na komín, to je hodně pěkný. Woohoo! Yep. Starý dobrý parkour je zpátky a vypadá to, že by možná mohl být lepší než kdy předtím. Uvidíme. Někdo říká, že tenhle Unity je
Ten bojový systém a ten parkourový je... no, ten parkourový za stolik ne, ale hlavně ten bojový, že je prej pomalejší než ty ostatní, že je to takový, že máte spoustu času na to zareagovat, že to prostě ne, nemá takový ten spát a tu rychlost. Uvidíme, uvidíme. Jsem opravdu hodně zvědavej, protože na internetu si to momentálně hemží obrovské množství negativních recenzí, ale ty jsou všechny zamlžený kvůli tomu, že to těm hráčům nejde. Kvůli tomu, že na to nemají hardware, tak potom samozřejmě se vztekají, což chápu. Ale těžko pak rozlišit ten názor na tu hru samotnou. Of course. Jistě, že ano. Musíme to mít, to je, jak říkám, klasický začátek každého Assassin's Creed. Máme nějaké to pobíhání okolo a potom náhodou, ale náhodou, ježišmarja, teďko ty snímky šly fakt hodně rapidně dolů, to se omlouvám, ale jako vážně, bude to problematický, Ubisoft za to dostává momentálně fakt namrdáno od všech hráčů, na Metacritic to má snad asi 2,4 z 10 uživatelský hodnocení, na Steamu jsou na to taky strašné recenze a... No, uvidíme, jak se s tím Ubisoft popere, jestli s tím vůbec něco bude dělat. To by jako od něj bylo rozhodně férový, když tolik lidí zaplatilo plnou cenu, nebo dokonce i zvýšenou cenu za nějaký ty speciální edice. Tak by bylo jako vážně asi vhodný jim dodat hru, která je hratelná. Opar neznámá, no tak to mě poser, tomu říkám teda název. Tak jo, co měli ještě, my jsme si udělali už svůj... Ptačí pohled, luxusní už hnedka ze začátku a teďko tady máme ještě jednou, no dobře no. Tak vlastně už bylo takový nucený, já jsem si na něj přišel sám, tady jsme to máme. Tohle zdá se mi to, nebo s každým dalším dílem Assassin's Creed Unity, tadyhle ta dramatická kamerová otočka trvá díl a díl. Beep beep. Už je to tady zase. Můj detektor zrzek. Teďko absolutně, ale absolutně mimo svoje limity, protože jsme zaměřili Elise a teďko už... No, už bude mít taky svůj věk. Což znamená, že dostala nějaký ty samozřejmě upgradey, které si tady Arnovi budou moc líbit, speciálně v oblasti hrudníku a všechno, takže bychom to určitě měli jít průbnout, že jo, Arno? Dělej, skoč z toho normálně dolů, co se tady furt s tím sereš. Oh. Tohle je všechno fronta na Elise? No do prdele, takovou bukake party jsem zase nečekal. Tak, dámy a pánové, musím se prostrat dopředu, protože kdo jde první, ten slízne všechnu smetanu, doslova. Tady musím proklouznout nenápadně, aby mě neviděli stráže. Dnesky splyneme s davem. A když říkám splyneme, tak tím myslím, že jsem tady jedinej asi, kdo má takhle bílo-černý outfit, tady jsou všichni barevný a já tady do nich prostrkávám. Podívejte se na ty fegoty, oni tady čekají takovou frontu a já prostě jenom jdu a fuck the police. Tak, prostrčíme to všechno, Arno má ostrý lokty, který ani nepoužívá, oni prostě všichni odjedou. Tudyma tam nebudeme moc jít, jo? Kam se máme dostat? Najděte spodní galerii. No tak na tohle to seru, jsme už tam, kde máme být, takže... Já myslím, že nejlepší způsob bude, když dostaneme zase nějaký ten dobrý pohled. Ale kurva fix! Hoši, vážně? Jenom kvůli tomu, že jsem předběhl frontu, do mě začnou střílet? Já mám takový pocit, že někdo tady má vážně přehnaný bezpečnostní opatření. Zmrdi! V tom případě... A počkej, už to vidím? Tamhle by to mělo být, ne? Na druhé straně, už to vypadá, že jo. Ale já si tady chci vybrat truhličku, když už tady jsem, hle. Dobrý, ten parkour naštěstí mě po každý zachrání. A ona není tady, do hajzlu, ona bude tady dole, že jo. Co retardi. Já nemám zbraň na to, abych s nima bojoval, ale jsem rád, že zmrdí teďko už běží po schodech nahoru, aby se se mnou vypořádali. Tak, já to tady zatím seskočím, je to tady, je to... Oh, je tady, bingo. Tak, vezmeme si tam něco. Samozřejmě je to truhla plná věcí, ale my jdeme jenom po keších. A už máme 300 F, to budou... Jaká to bude měna, sakra, já bych teď nechtěl vypadat jako kokot, abych řekl nějakou píčovinu. Hehe, no dobře, tak radši možná bude lepší, když skočíme tady na tu spodní galerii. Kde je můj redhead detektor? Že bych ztratil svůj bot žáru? Počkej, to by malo být ono. Co jsem to sebral? Kokardy, jo, oni jsou takhle kokardy, aha, zajímavý.
No tak to v tom případě nebyla spodní galerie, ale byla to kokarda. God damn it. Tak to musí být v budově. My to máme. Jo, máme to tady na minimapce označený v zelený, takže tam někde to musíme najít. Já se musím do toho SSN dostat zpátky, protože prostě jsem zapomněl na to, jak určitý věci vypadají nebo mají vypadat, takže. Takže jdeme tudy má. Tady budou ale parchanti. Nebo ne, že bych jako chtěl znevažovat jejich práci, ale teďko zrovna momentálně jsou vůči. Jsou proti mně, takže to jsou zmrdí, co jsou proti mně. Protože mě vykopnou, nemám pozvánku a všechno, tak jak to vypadá. Orlý pohled, dobře. Jop, za ty dveře znamenají bonus! A počkej, tamhle ještě jedna truhlodu si s radostí vyberu. Tak, to máme nějaký kapesný na začátek aspoň. Určitě vsadím se, že potom splníme misi a za tu dostaneme hnedka za začátku 5000 a tadyhle to sbírání po stovečce nám bude úplně k ničemu, ale tak pro dobrý pocit, OK? Pro dobrý pocit, aby nikdo nespamoval komentáře, že oh my god, Garely, zapomněl si tam truhlu, ty fegite. Jo, určitě zapomenu hodně truhel, zapomenu spoustu věcí a pokusím se to dostat na co nejmenší úroveň. Ale... Tak jsme ve spodní galerii, tady už to vypadá na opravdu vytříbenou společnost, to tady asi v tom svém obleku, jako já nevím, podle mě to Arnovi docela hodně sluší, a to nejsem ani teplej, ale tadyhle ty hoši přece jenom mají na sobě ještě, no ta barevnost, ta francouzská barevnost a všechno, pravděpodobně řeknou, že já tady vypadám jako úplnej vidlák, takže to bude problém, ale šmarja, tolik diváků, tam dole musí mít přednost někdo opravdu zajímavý. A nebo tam ukazují novej uniklý gameplay na Far Cry 4, kterou už doufám optimalizujou líp. Jo, aktivujeme orlí pohled a zjistíme kde. Oni budou zase někde vepředu a já se budu muset procmrdávat tím davem. Pardon, pardon, já potřebuji jenom dobře vidět. Finally, la dette de l'état. Not these two again. Must have tailed me from the estate. To čo je? To si děláš srandu, to jsou zase ty parchanti, jak jsem jim ukradl, nebo ukradl jakože jak se vzal si zpátky od nich ty hodinky, které oni vyhráli nade mnou v kartách, ve kterých fixlovali, tak oni mě pronásledovali až, jak se sem vůbec dostali do hajzlu? Tam je taková fronta, jsou tam stráže, já jsem musel jít po střeše a stříleli po mě. A oni se sem prostě jen tak proserou a to vůbec nemají tak dobrý oblečení, jako mám já. I call bullshit on there. Ty se sem nemohli dostat. So, who or what will take its place? Another king? A council of capable men? That is the question, isn't it? A truce, then. What the devil was that about? Now, now. We can resolve this without recourse to violence, can't we? Get him, Hugo! I suppose not. Ještě jsem si přitáhnul svůj kord! Tak, na Ečku máme krytí, dobře. Levý tlačítko samozřejmě útoky a pak tady máme dokonce i takový Dark Souls úhyb. Takže, Když budu dostatečně hbitej parchan, tak ještě se ubráníme jednou, ať máme splněný cíl. Tak a teď mu nasekáme prdel, to je ono. Ten si tady vyrve hlavu ze skříně. Očumuješ tam dámské spodničky, že jo, ty prasáku. Jo, tady musíme udělat úhyb. Takže takhle, jo, když to je silnější útok, který by nešel vyblokovat mým slabým kordíkem, tak je dobrý se mu takhle vyhnout. Chápu, chápu. A už můžeme nasekat na paštíky. Nebo spíše na nějakou náplň do bagety. Jo, oni jsou proti mě oba dva. Do hajzlu. Ne, já si nemyslím, že bych vás mohl okrádat, ale ty hodinky přece jenom byly moje. Jo, dobrý, takže tady, jasně, toho vlevo musím blokovat a toho vpravo tomu musím uskakovat. Tak, hoši, budeme v klidu. What are you doing there? Running! A do prdele. Hele, kluci, já se s vámi nechci rvát, sice by bylo luxusní vidět, jak vás tady, jak moc velká brutalita je v Unity, jestli tady můžu rozsekávat ty parchanty úplně totálně, nebo jestli to máme, já nevím. Jau! To háje, to nebylo do příjemných partí. Šmara, teď mám krvavý flek tady na kalhotech.
přímo v oblasti prdele, to není dobrý, ale aspoň je vidět, na co tady ve Francii mířej. Uchyláci. Tak, já bych se měl dostat do anonymity nějakým způsobem, tady proběhneme v okno, to tuto vy nezvládnou, tak, tadyhle ještě jednou chodbu, ty už úplně mě mají totálně ztracenýho, ty už nemůžu absolutně vědět, kde kurva jsem. Nebo jo? Ty kdo mě furt sleduje, proč mám ten... No tak to mi neříkej, že za mnou běží takovouhle dálku, to je prostě bullshit. Dobrý. No, tak jo. Zastihnu je zpátky doma. No dobře, přesune mě to tam samo, nebo tam musím doběhnout. A to jsme byli zastavený v úplně příhodný momentce. Podržením sprintujete a automaticky skáčete. Jo, na to jsem už tak trošku přišel. Proč mi to tady teďka připomněli třikrát po sobě? Protože jsem byl zaseklej během pádu, to se prostě stává, no. Ve špatný timing tady naběhla tadyhle ta rada. Tenhle hint. Jinak teda vlevo dole na minimapce vidíte, že tam máme ty bílý truhly, ty jdou otevřít úplně normálně. Pak tady jsou modrý a zlatý. Zlatý jdou odemknout jenom když plníte nějaký challenge v multiplayeru nebo něco a ty modrý jestli budou za nějaký ty Helix body, což je novej Uplay shit, prostě zase nějaký. Dokonce Total Biscuit říkal, že do tohohle dílu přidali i mikrotransakce. Momentálně já natáčím tuhle video 13. listopadu, čili v den, kdy ta hra vyšla. Doufám, že tohle video vyjde i v ten samý den, tady u nás v České republice. A Uplay, momentálně ten obchod vůbec nefunguje, je offline, jsou o tom různý spekulace, no prostě jednoduše je to jedna velká... Je to prostě bordel, je to bramborová kaše, až na to, že to není s bramborama, ale je to s Ubisoftem a s Unity a je to rozemletý úplně všude okolo po našem hardwareu. Tak, tamhle 90 metrů, dobře, tak doručíme. No, nedoručíme. Zastihnete, ale ten dopis byl důležitý do prdele, protože... Jako vážně, to je přesně to, o čem jsem mluvil. On mluvil o tom, že ten dopis je hodně... Ale můžeme takhle probíhávat i skrz ty budovy. To šlo i v předchozích dílech, ale takhle to je jakože vážně... Se tam vždycky spustil takový ten miniskript, jak on to rychle proběhnul. Elise ráno odjíždí do Paříže, propište se na bál v Palais de Versailles a stravte s ní večer. Až jsem si říkal, proč bych jí do prdele trávil, to zase jako, jo jasně, láska je láska, ale prochází žaludkem, ano, ale... Bonsoir, Olivier. Has Monsieur de la Serre returned? Seigneur de la Serre is not expected until late. Ah, well, I suppose I'll just pass the time with Elise then. Don't get your hopes up just yet. Mademoiselle is at a private soiree in her honor at the palace. A party? I wasn't invited. Neither were the horses. I'm sure she just misplaced my invitation. I'll find my own way in. How late is late? Perhaps an hour, perhaps three, perhaps not at all. I do not question the comings and goings of my betters. I'll just wait here then. Necháme mu to v pracovně, ten dopis. To by byl dobrý nápad, že jo, Arno? A mohli bychom potom se, řekněme... tady, jak bych to řekl? Proklouznout nějakým oslnivým způsobem, jaký jsem právě tady vyšvihnul, když jsem tam probíhal skrze tu frontu. A mohli bychom se tam dostat přímo na bál. Ale na to budeme potřebovat luxusní hadry, protože... Do prdele, to bude Elise, sakra, na to musíme vážně vyšvihnout něco to právě úplně fenomenálního. Počkej, kde je ta jeho pracovna? Já jsem jí minul, že jo? Nejdřív bych mu to měl nechat zanechat ten dopis. Nebylo to už hnedka v prvním patře, já jsem to asi... Je to nahoře! Mohl bych mu to já musím počkat, až on sám prostě řekne, že mu to hodíme. Ty jo, vidíte ty sprinty, jak ještě úplně vybírá ty zatáčky. Tak dobře. Tak, šup ho tam. Výborně. Safe and sound, and only slightly delayed. Drobné spožděníčko. To the palace. I couldn't sneak through a sewer in these threads, much less a ball. Here, here, mon ami. Let me take care of that. Well, thank you, young man. Hm.
Ten jeho úsměv. Ten jeho úplně úsměv, jak už si nesl ty svoje hadry, kterým se přezdívá samozřejmě kundolapací outfit. Na já. Maximilien Robespierre. No guest. Arno. Le chevalier du Telem. Invitation, s'il vous plaît. About that, I had one, of course, but on the way... No invitation, no admittance. Now clear the queue. Next, please. Charles Gabriel Civet. Two guests. Next, please. No teda upřímně, se mi spíš mnohem víc líbil ten outfit, který jsme měli předtím. Tohle to už začíná být vážně správně francouzsky přihřátý, ale tak chápu, že tohle to se prostě ve smetánce nosí. Tak, máme tam vlíz oknem, jistě že jo. Infiltrujte palác, protože nejdřív infiltrujeme palác. A potom infiltrujeme něco trošičku jinýho. Monsieur Chrétien, la première. Allez-vous-en. Shit. Ty na mě přišli hodně rychle, že jo? Já jsem tam taková černá ovce ještě v tom outfitu. Ok, dobře, znovu a lépe. Budeme muset splinout. Jo, takhle to bude mnohem lepší. Když máme ten kroužek, tak jsme hezky v davu. Tuto vy nás nevidí žádný enemák. A doufám, že nás nepronásledujou znova ty dva kuřburští, protože to už bych fakt nezvládal. Sem už se nemůžu dostat, ne? Tak nesměj mě vidět, nesměj mě vidět. OK. To půjde, akorát to bude horší, až budu tady líst do toho okna. To už mám takový pocit, že si to asi někdo všimne. I když, no oni tamhle něco zrovna mrvějí s oknama, takže bych mohl mít svoji šanci. Svojich 15 vteřinek slávy. Žeby. Tak pojď baby, musíme to risknout. Rychle do toho okna, vlevo nebo vpravo, vezmeme vlevo. No tak tam ale vlez, Arno! Jo, kontrolem se vstupuje do okna. Aha, ono to je až takhle udělaný. To potom jo, najděte Elise, no dobře. Jo, takže na kontrolu tady máme takhle plížení. Delaserovy holky? Haha, to je moje holka, dámy a pánové. Teda, jenom pánové. Tak, nenápadný pohyb, jasně. Tadyhle tu stealth mechaniku změnili, to jste viděli v trailerech, to jste viděli všude, jak se s tím chlubili. Ty krása, kulečník! Tady bych si nejradši pohrál hnedka s koulema, ale necháme to na to, až najdeme s Elise, jo? Až najdeme Elise, tak si zahrajeme s koulema pořádně. Tak. Vlastně tady dali tenhle ten krycí systém, který funguje třeba, dejme tomu Deus Ex Human Revolution, že se takhle mezerníkem přilípnete na ten objekt. A potom ho mezerníkem zase opustíte a vůbec s kontrolem jste takhle skrčený a jdete vlastně od krytu, skrytu do krytu. To je novinka v Assassin's Creed sérii, předtím to takhle nebylo, tam ten stealth byl takovej, no prostě jednoduše ne, až úplně takhle, ten klasický krytovej. Takhle můžeme měnit kryt, no dobře, tak to jsem úplně, takhle můžeme měnit kryt, jo. Se musí zobrazit kolečko, tak takhle můžeme, jak můžeme projít? Nemůžeme se otočit okolo rohu. Shit, tak. Jeho body stojí víc peněz než můj nájem, no. Tak už to občas prostě chodí. Můžu to otevřít, nebo to musím proběhnout do zakázané oblasti? No, já vím, že jsem v zakázané oblasti, ale mě jde o to, jestli to tady... Tak ale Arno, kam mám jít přesně? Do prdele, já jsem se tady zasekl. A je to tady. Už jsou tady nějaký ty glitche a bugy. Dobrý, ještě jsem se z toho vymotal, to je dobře. Tak asi budeme muset jít přes balkon, když je tady takhle strategicky otevřený. Ha! You up there! Stop! Get down! Will you let me back in if I do? What? Certainly not! Well then, if it's all the same to you, I think I'll stay up here. Come here! Tak, elegantně praso zmrdovi zavřít takhle okenice před ksichtem. Dobře, takže tady bychom měli být teďko už v safe zóně. Vykračujeme si to tady ladným krokem a myslím, že je čas zase zapnout náš redhead detektor. Tak kde pak jí máme, slečnu? Slušná účast, to bych do prdele řekl. Že je slušná účast, ježišmarja. Tady to s těma snímkama bude určitě tragické.
Já tady vidím někoho jinačího za ní. Merci. Un autre jour. Já teda nechci nic říkat, ale ta Elise s tou hřívou je tady vážně jak pěst na oko. To nejde minout. A dokonce má taky černý šaty, ne? Vypadá to, že má můj styl. Baby's got a temper. Cože to? A do prdele, tamhle vpravo je ten kuřbuřt, který je úplně totálně nasranej z toho, že jsem mu sem proklouzdl, že jsem ho brutálně přechcal a všechno. Tak hezky zůstaň tam, zmrde, a já tady dojdu za svou Elise. Já nevím, jak to vlastně mezi tím Arnem a tou Elise, jestli Arno je úplně totálně friendzonovaný už od útlého věku, nebo jestli vždycky si ráda hrála na honěnou. Jo! Jo, Elise, pojď, pohrajeme si trošku nahoněnou, já znám úplně novou variaci téhle z té hry a bude se ti moc líbit, jak jsem říkal. Předtím jsme měli koule tam na stole a už je to tady. You seem to have caused quite a commotion. What can I say? You were always a bad influence. Oh, you were a worse one. Are you wearing one of my father's suits? Are you wearing a dress? Don't even start. I feel like a mummy wrapped up in this thing. Must be quite an occasion to get you so fancy. It's not like that. Truth be told, it's a lot of ceremony and pontification. Dull as dirt. Well, when you don't invite me to your parties, everyone suffers. I did try, but my father was adamant. Your father? Go. I'll distract them. What? You're kicking me out? It's complicated. I'll explain later, but for now, out the window. Oh, no. You're not turning this into a repeat of that apple orchard. Stop being such a baby. I'm sure there aren't any guard dogs this time. Go! Tak jako kuličky tady byly, jo, ale kulečníková místnost to nebyla, tož pravda. Tak, jsme tady správně. No dobře. Teda ale musím říct, že voice acting, jako vážně ty hlasy těch postav a vůbec i jako samotná ta líbací scéna a všechno, wow. To vypadalo hodně realisticky, to se mi líbilo. Myslím, že jo. Takže to spíš vypadá tak, že Arno tady je takový podkoní, by se dalo říct, tady hřebel, co je koně a kvůli tomu, že ten jeho otec je mrtvý, takže ztratil tu svoji pozici a je tady u toho svého svěřence. Když to Elise, ta je furt v té vysoké společnosti spolu se svým otcem a proto její otec asi nechce, aby se stýkala s takovou lůzou, jako jsem teďko už bohužel já, jakožto Arno, ne jakožto já, i když no já na tom nejsem moc líp upřímně, ale pointa je teda taková, že počkej, kudy se máme dostat přesně ven? Máme to tady muset nějak vykoumat asi. A takže to je takový, že ona sice jako jo, vypadá to, že vážně ten vztah tady... do prdele. Že ten vztah tady vážně máme. Akorát, že prostě jednoduše je blokovaný tadyhle s tou překážkou tohohle, no, toho, že... Chápete, co se tady snažím naznačit, že jo? Já teď ale nevím, kudy ma to tady projde, jestli vůbec jdu správně, ale asi bych předpokládal, že jo, když je to tady takhle krásně rozmístěný, ty kryty, ty samotný strážný a všechno. Kudy ma jdeme, doleva, doprava? Doprava jdeme, protože vlevo to je blokovat. To bude zase v alejích nablito. Tak, já to tady takhle proběhnu, jak rychle to jenom půjde, pokud mě neodhalej, tak by to bylo super. Dobrý, to už vypadá, že jsme venku. Moje úspěšná mise plížící, všichni si připravte potles, protože jsme už skoro venku. Co tam dělá? To nevypadá jako šampaňský. Monsieur de la Serre! See there! Come away! Guards! Help! Murder! Bon Dieu! He's killed Lord de la Serre! Tak nejdřív zabijou našeho otce, no a...
Už chápu, proč se přidáme k asasínům. Protože budeme muset očistit své jméno. Trošku mi to připomíná Ezio, ten se přidal vlastně k asasínům, aby vykonal pomstu, no a my budeme muset, ne přímo pomstu, protože nevíme zatím na kom, ale prostě jsme tady ve špatný čas na špatném místě, hodně špatném místě. No dobře, já tady tuhle dnešní čas budu muset, úspěch byl dokončen. Mládí ve Versailles, to máme dohranou první sekvenci teda, tak jo. To je dobře, protože chci tu první čas ukončit, takže se podíváme, no hodí nás do lochu, to je jasný, tak se jenom to necháme vysvětlit ten začátek, jaká je situace. Ale jo, jako, a to byl otec tý Elise, že jo, no tak to budeme mít hodně vysvětlování, ale to by dávalo smysl, protože ona tam potom normálně, jakožto regulární postava, která se přidá k těm našim věcem, takže spolu s ní budeme. Já budu u těch asasínů, ona nevím, jestli bude u asasínů. To se budeme muset nechat překvapit, protože já sám jsem si toho nechal vyspoilerovat hodně málo z toho příběhu. Za což jsem rád. No, it wasn't me. Damian wielded the knife. Please, have mercy. Gaia est omnis divisa in partes tres. They're killing us! Oh God, have mercy! They're killing the prisoners in here! That's enough of that, you degenerate! Where am I? In hell. Malůvky. No dobře, myslím, že tohle je příhodné místo na to, aby jsme to tady teda pro dnešek zapíchli. Takže jsme v lochu, to je úžasný začátek, budeme se odsud muset dostat a uvidíme, jak to teda půjde. Každopádně teda to bude pro dnešek všechno. Opravdu díky moc za sledování. Jak jsem říkal už na začátku, pokud budete chtít vidět celou tuhle sérii dohranou, tak určitě dejte odběr, pokud ještě nemáte. Budu moc rád a moc mě to potěší, stejně jako vaše komentáře. A samozřejmě palce nahoru, ty samozřejmě taky jsou úplně skvělou podporou. Vpravo nahoře najdete po vydání tohoto videa Assassin's Creed Unity playlist tlačítko, který vás zavede na kompletně celý seznam, kde bude nahraná část po části celá kampaň, takže tam budete moc listovat. A pokud se na tohle video budete dívat delší dobu po jeho vydání, tak už tam určitě najdete další části, takže tam budete moc jenom překliknout. Jinak bych opravdu doporučoval ten odběr a díky moc za to, že tohle to budete sledovat. Vypadá to opravdu krásně po grafické stránce. Příběh zatím vypadá, že by mohl být opravdu zajímavý, takže uvidíme, jaký to doopravdy bude. Samozřejmě těžko soudit z prvních 40-50 minut, ale líbí se mi to. Myslím si, že by se to mohlo vyvrbit dobře, ale jak říkám, uvidíme. Jinak samozřejmě opravdu fakt díky moc a samozřejmě v popisku pod videem najdete obchod, kde můžete pořídit trička s mým logem. Budu moc rád, je to úžasná podpora a díky moc za ní. A samozřejmě je tam i moje facebooková stránka, kam bych moc doporučoval jít, protože vždycky budu informovat, kdy vyjde další část a podobně. Pokusím se tady to Unity natáčet tak aktivně, jak to půjde. Takže jestli třeba minimálně každý druhý den bude nový video, ale pokusím se, aby každý den vyšlo aspoň nový video z Unity, takže tak. Budu moc rád opravdu za ten odběr a za to, že budete sledovat. Podle mě tohle bude jedna nová epická cesta na našem kanále a díky moc hovada. Nezapomeňte, že každý z nás je tak trošku hovado a uvidíme se u druhé části, takže do té doby nazdar.